Jak vyčistit kávovar a jaké jsou nejčastější problémy, zjistíme, že zásuvka je plná a potřísněná. Tekutiny vylijeme do záchodu nebo dřezu. Pokud není po ruce, vezměte si kbelík na vylití. Nezapomeňte. Vyčistěte i vnitřek. Utřete ubrouskem nebo umyjte pod kohoutkem. Osušte. Vyčistěte vše nahoře i dole. Nesmí zůstat žádné usazeniny ani zbytky v rozích. Dbejte na správné usazení a zajištění všech částí. Další krok je vyčistit sběrač kávové sedliny. Najdete ho tady. Protřepejte ho, bývá plný. Vyprázdněte ho, vyrovnejte a vraťte zpět. Vyčistěte i žlábek, do kterého padá sedlina. Sedlinu vysypte a důkladně vyčistěte sběrač. Nesmí zůstat nic přilepené nebo zaschlé, jinak by se mohly objevit plísně. Všechno pečlivě vyčistěte.